Kostel svatého Bonaventury v Mladé Boleslavi otevřel dveře novým absolventům Škoda Auto Vysoké školy. Obřad spojený s udílením akademických titulů se uskutečnil ve čtvrtek 1. března. Své studium završili jak absolventi bakalářských studijních oborů, tak i navazujících magisterských. Letošní rok byl velice zdařilý, což potvrdil i samotný rektor Škoda Auto Vysoké školy Pavel Mertlík. To vám mohu říct si přesně, protože si to číslo čerstvě pamatuji. Neúspěšnost u státnic u obou skupin absolventů byla úplně stejná, 13,9%, což je nejlepší výsledek za řadu let, který máme. A protože se dlouhodobě domnívám, že taková zdravá v úvozovkách míra neúspěšnosti je kolem 15%, tak to je, myslím, velmi uspokojující. Letošní absolventi byli skutečně úspěšní. Oproti minulým letům jich větší množství prošlo studium s červeným diplomem. Tento podíl se konkrétně pohyboval kolem 20%. Ruku v ruce s tím se dařilo i vepsaní samotných absolventských prací, za které své studenty Škoda Auto Vysoká škola rovněž oceňuje. Naše škola za poslední léta výrazně zlepšila podporu studentů, dále se ta výuka individualizovala v tom smyslu, že máme více učitelů, jsme schopni se studentům více věnovat, máme řadu podpůrných kurzů, například z matematiky, statistiky a podobně. Ten, kdo třeba nemá ze střední školy tak dobrou průpravu, tak prostě se mu individuálně věnujeme, aby ty nedostatky dokázal doplnit, a to se v té kvalitě odráží. U těch státnic to letos bylo velmi dobře znát, prostě obecná připravenost studentů byla mnohem lepší než v minulosti. Studium na Škoda Auto Vysoké škole pro mě bylo hodně přínosné, protože kombinuje jak teoretické znalosti s praxí. Já jsem vlastně bohatě využil možností, která tato škola dává, a svoji praxi jsem absolvoval ve Spojeném království Bentley Motors, takže mi to přineslo bohaté jak zahraniční zkušenosti, tak pracovní zkušenosti. Podíval jsem se díky tomu do světa a zároveň jsem zde poznal spoustu nových přátel, navázal kontakty během praxe ve Škoda Auto, což se jistě bude hodit do budoucna. Škoda Auto Vysoká škola je v České republice unikátní tím, že dohromady kombinuje ekonomické a technické vzdělání. Studenty tak připravuje na to, aby se dokázali uplatnit v průmyslových podnicích různého charakteru. Není se ale čeho strachovat. Studium je totiž vhodné pro mnohem širší portfolio uchazečů. Máme absolventy i v řadě jiných typů podniků, třeba v bankovnictví a podobně. Další podstatná věc je dvojí. Za prvé máme mezi českými ekonomicky zaměřenými vysokými školami s náskokem nejvyšší jazykovou dotaci. Jsou tady dva povinné jazyky, angličtina plus jeden podle volby studenta. Výsledek je, že po dvou letech studia, když studenti vyjíždějí na praxi, tak jsou schopni komunikovat v cizím jazyce na velice solidní úrovni, minimálně B2. Další věc, která s tím je spojená, jsou ty zmíněné praxe. U nás je praxe pro bakalářské studenty povinná v pátém semestru po dvou letech studia. Velká část, dneska se to blíží pomalu k třetině absolventů nebo studentů, absolvuje tu praxi v zahraničí. Zájem o studium na Škoda Auto Vysoké škole roste. Loni celkový počet studentů stoupl asi o 4%. S ohledem na letošní rok zaznamenala Mladoboleslavská vysoká škola kolem 280 přihlášek. Loni v této době šlo o 200. Novým absolventům je potřeba popřát mnoho zdaru v dalším navazujícím studiu, těm dostudovaným naopak vynikající výsledky na poli profesního života. Michal Kvapil, 1. Boleslavská.